Jardo a Nikol, kdybyste mluvili jazyky lidskými i andělskými, ale lásku neměli, budete jenom dunící kov a zvučící zvon. Kdybyste rozuměli všem tajemstvím a popsali všecko poznání, měli několik titulů před jmény, za jmény a měli dokonce tak velikou víru, že byste i hory přenášeli, ale lásku přitom neměli, nic nejste. A kdybyste rozdali všechno, co máte, a pro druhé vydali či obětovali sami sebe, ale lásku, když byste neměli, tak vám to neprospěje. Láska je trpělivá, laskavá, nezávidí, láska se nevychloubá a není domýšlivá. Láska nedělá, co se nepatří, nemyslí jen a jen na sebe, nerozčiluje se, nepočítá křivdy, ale zapomíná, když ji někdo ublíží.